A nyní prosím dalšího řečníka, kterým je bytostný vlastenec, pan Jaroslav Foldyna. Já vás zdravím, moje Ostravo. Jste špičkový, že jste tady. Je to nádhera. Víte, je to dobrý pocit, když politik vleze na bednu a začne mluvit lidem, který se usmívají, vítají ho. A já vám něco řeknu. Já si moc vážím toho, že jste tady. My jsme se dostali do situace po 30 letech, že vlastně už to není o tom, jestli máme čas, jestli máme peníze na vlak. Už je to o tom, jestli máme v sobě tu odvahu jít na náměstí a říct, máme vás dost, vládo. A to je podstatné. Oni nás pízlujou na každém kroku, sledujou, vyhodnocují obrázky, co jste kdo říkali. Vymysleli si agentury, kteří to sledujou, vymysleli si kryty, to znamená policajty, kteří to mají sledovat. Policajti mají zabezpečovat bezpečnost občanů a této země a ne je špehovat a perzekuovat. A to se prostě v této zemi po 30 letech začíná dít. Oni to po nich chtějí, své rodiny, rodiče, a ty tu žijí ve stejné zemi. Já si každého policajta vážím a říkám jim, chlapi, vy své povolání budete dělat 20-30 let. Ale ti politici, kteří vám říkají, abyste dělali toto, tady budou 4 roky. A pak si na ně nikdo ani nespomene. Kašlete na ně! Když by vám slibovali, že vám prodlouží věk odchodu do důchodu, říkal to někdo, tak nám zase lhali. Stanjura bydlí tady v Opavě, běhal Stanjura po Opavě a říkal, zvednu vám daně? No neříkal! Takže nám zaselhali. Říkali vám předtím, že chtějí sankcionovat názory lidí. Máme právo. A říká se, ano, máme právo na svobodu slova. Bohužel tam není napsáno, jestli potom v slově ještě ta svoboda existuje. A oni se snaží udělat všechno pro to, aby to tak ne. Sliboval někdo předtím, když usilovali o vaše hlasy, říkali, zavedeme cenzuru? No neříkali! A zavádějí to. Takže kam my se to vlastně dneska po těch 30 letech dostáváme? Kde to začínáme být? A víte, co je důležité? Aby na tom náměstí jste stáli, aby jsme na tom Václavském náměstí, aby nás nebylo 60 tisíc, ale 300. Aby prostě lidé řekli vládě, máme toho dost, vy nás podvádíte. Občanů vlastní země dře tato vláda peníze. Chce zvyšovat daně, chce vám zavést daně z nemovitostí, chce, abyste platili emisní povolenky už i za baráky. No to přeci, a co dělají s těma penězma? Dávají je zpátky do této země? Co dělají? Posílají to do zahraničí a vlastní veřejnost derou z kůže. A já se domnívám, že musíme říct dost. A my musíme říct dost, aby oni o tom věděli. A já se domnívám, že jednou z významných prvků a významnou roli musí sehnat odbory. Já říkám Josefe Středulo, jednej s vládou a řekni jim, že když to nezačnou řešit, to, co tady nadrobili, že vyhlásíme generální stávku. To je legitimní model, to je legitimní nástroj demokratické společnosti, který my, nás dolních 10 milionů, tak jak to říkal někdejší prezident Miloš Zeman, protože dnešní státní prezident Petr Pavel nic takového neříká. Běhá si po Ostravě a na gymnáziu si nechá zavolat nějaké studenty 4. ročníku. Podívají se jim, co se budou ptát, a pak je pouští na pódium. No to je trapné. Já bych se takové besedy nechtěl zúčastňovat. Dámy a pánové,
Máme to v rukou. Máme to opravdu v rukou. A musíme udělat všechno pro to, aby tato vláda, která neplní to, co plnit má, to znamená být vládou České republiky ve prospěch občanů České republiky, nikoli ve prospěch globálních finančních kruzů a nějakých oligarchů někde, komu posíláme peníze, aby odstoupila. Chceme generální stávku! Nazdar! Ostravo!